kurva. Ej, no tady Márovi. Jsem nic nesadil, kurva. To nefunguje tady. To je zaujímavé. Víš, ten kdo jsi tam nocvakal? Jasné, kurva, to hraju když se za životy, kurva. Kde jsem viděl tolik peněz za ulínu, pičo? Děj se, dal jsem černou olichu, tu tam pičo, Vždycky dej barvu a sudou nebo olichu. To vydělal peníze, kurva. Zase jsem pičo na 7 kilo, co to znal? Ježiš, on natáčí, vole. Objednej mi radši pivo. Hej. Já ti budu objednávat. Za tvoje. Čemu to nefunguje, vole? Čemu to nefunguje, kurva? Čo jiný? Proč to nefunguje? Buď tam peníze. Pičo, jsem hodil 200, to mám kredit 200, pičo, jsem na 200. Teď padají, vole, takové čísla, vole, nic nevydal. Aspoň si neprodal nic. Neprohrál ani si nezahrál, ale kurva. Černá. Za strojka. Dívej se, ze 7 hodů 4x už 3x trojka. No ale ne se tady aktivuje, pičo. To máš aktivovat, jsi tam dal love, ne? Pičo, ale s vakama nic se neděje, vole. Mačky neproješ, že to, ať vidíš, že to jede. Kde to je? Vlevo. Ten zlatý, kurva. No? No, ale vlevo, kuku. Poznať si tam, vlevo je tam, kde máš cigaretu.